Společnost Limagren uspořádala konferenci pro zootechniky. Trochu netradičně, jsme zvyklí spíše na agronomii, a ta konference se věnovala převážně kukuřici. Tak jsme požádali produktového manažera společnosti, pana inženýra Jiřího Matuše, o pár slov a zeptala bych se na největší problémy v chovech dojnic, které tak vidíte v poslední době v České republice. Děkuju. Největší problémy v chovech dojnic, nevím, jestli největší, ale takovým závažným problémem v chovech dojnic, který souvisí právě s kukuřicí, je pohled, takový zjednodušený pohled na krmnou dávku. Jak bych to zdokumentoval, my v současné době máme poměrně velmi produktivní chovy kráv, chovy dobytka a snažíme se tu produktivitu samozřejmě nějakým způsobem ukrmit a to krmení je z velké části založeno na vysoce energetických krmných dávkách, kde se ta energie bere především nebo z velké zvalé části ze snadno stravitelných částí nebo stravitelných komponentů, jako jsou cukry a hlavně škrob, tedy z těch krmných dávkách škrob jako takový. No a s tím souvisí samozřejmě následující problémy, které se týkají toho, že nerespektujeme krávu jakožto přežvíkavce a že v bachorech trávicím ústrojí krávy dochází k acidozám a s tím následující související choroby. Jednak dosahujeme určitého stropu užitkovosti a už se nemůžeme dostat dál a jednak samozřejmě ty krávy rychleji odcházejí, tam vysoký stav brakace a tudíž ty stáda nejsou prostě v optimální pohodě. Nabízí společnost Limagren nějaké řešení této situace? Samozřejmě, to řešení tady je v podobě hybridů, které více respektují krávu jako přežvíkavce, hybridů, které tu svoji vysokou energetickou hodnotu mají založenou na vyváženém obsahu škrobu a také stravitelné vlákniny. Když se vlastně na rostlinu kukuřice podíváme, tak ono z jedné části, z takové té menší části, je to zrno a potažmo tím škrob, tedy ty snadno stravitelné části rostliny. No a potom zbytek je vláknina. Vláknina, která je tvořena ten stonkem listy a tou chocholkou, zbytkem kukuřice, která je stravitelná hůř těžko. A tam ty rozdíly ve stravitelnosti jsou veliké mezi těmi jednotlivými hybridy. No a právě pro výživu skotu společnost Limagren nabízí hybridy v takové ucelené řadě, která má obchodní známku LG Animal Nutrition a tyto hybridy mají právě vysoce stravitelný ten zbytek, tu vlákninu. Hybridů kukuřice je na trhu celá řada. Jak se chovatel může zorientovat nebo pěstitel v té nabídce? Pěstitel se může zorientovat dvěma způsoby, nebo dalo by se říct snadno a těžko. Když se bude chtít orientovat úplně sám a pokusí se o nějaké rozbory těch kukuřic, je málo laboratoří v České republice, které by mu dokázaly zjistit stravitelnost vláknin jako takové, ale může se spolehnout na dva zdroje informací minimálně, tedy já uvedu ten první, je to právě známka LG Animal Nutrition, kterou dostávají ty hybridy, které ty vlastnosti z hlediska dejme tomu chovatele, z hlediska zvířete mají, to znamená vysoká stravitelnost vlákniny plus ty ostatní komponenty, jako je obsah škrobu a tak dále. No a potom jsou zde agronomické hledisko, protože to hybridy taky musí dávat pořádnou úrodu, aby i agronom byl spokojen a ta jáma byla plná a pokud splní obě dvě ty kritéria, takovýto hybrid, tak dostane známku LG Animal Nutrition a je vhodný právě pro výživu skotu. No a je tady potom druhý nezávislý orgán, jako je například UZUS, Ústřední kontrolní a zkušební ústav zemědělský, který v České republice právě zkouší všechny hybridy silážní, které tam firmy přihlásí. No a pěstitel si může ověřit, že to, co Limagren říká o těchto hybridech, je pravda, protože ty hybridy mají tu samou výkonnost, co se týká výnosu, i tu samou kvalitu, co se týká kvality vlastně výživářských parametrů, také v UZUSu, v nezávislém měření. Takže to vybrání toho hybridu je velice snadné a potom už záleží na každém chovateli nebo pěstiteli, jaký hybrid vlastně pro tu svoji krávu vybere. Je to rozhodnutí, které trvá možná nějaký čas, nějakou hodinu přemýšlení to dá, ale nestojí žádné peníze navíc, prostě koupí hybrid kukuřice, který je pro ty krávy lepší a ten efekt v podobě zvýšené dojivosti a efekt v podobě, dejme tomu, i delšího života, většího počtu telat od těch jednotlivých dojnic se prostě dostaví, pokud splní ty základní parametry, že tu siláž udělá dobře, minimálně stejně dobře, jako ji dělá do dneška. Takže děkuji za rozhovor. Taky děkuji za otázky.